Ahoj, vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je hračky. Část druhá. Ahoj a vítejte zpátky. Další díl český jazykový posilky. Dnes budeme pokračovat tam, kde jsme včera skončili, a to v debatě o hračkách. Není to tedy debata, protože to je monolog. Každopádně rozhodl jsem se pokračovat a popovídat si s vámi o dalších hračkách z mého dětství. Vlastně včera jsme se bavili o stavebnicích, jako je například Lego a Merkur. Merkur je ta známá, skoro až legendární česká stavebnice. A samozřejmě Lego je světoznámá nejpopulárnější stavebnice. Bavili jsme se dále o deskových hrách. Člověče, nezlob se, a jaký učí životní lekce malí děti. A sázky a dostihy, což je teda odvozená hra od Monopoly. Hra, která nikdy nekončí. A hra, která je lepší, kterou je lepší ani nezačínat, protože pokud chcete dorazit domů včas, tak nemáte určitě čas na sázky a dostihy, nebo dostihy a sázky. No a potom jsme mluvili o hlavolamech. Myslím, že jsem zmínil Ježka v kleci jako jediný hlavolam, ale hlavolamů je spousta. Ještě si pamatuju dost populární hračku, a to je Rubikova kostka. To myslím vzniklo v Japonsku, pokud se nemýlím. A je to taková kostka, která se skládá ze spousty malých kostek. A cílem je manipulovat s tou velkou kostkou tak, aby všechny strany měly jednu barvu. A tadyhle tu Rubikovu kostku jsem snad složil jenom jednou ve svém životě. Vždycky jsem se to chtěl naučit a připadalo mi to jako velice zajímavá hračka nebo zajímavý hlavolam, ale nikdy jsem neměl tu trpělivost naučit se, jak to vlastně funguje. Takže hold, ta moje trpělivost zvítězila a Rubikovou kostku jsem se nikdy nenaučil. Ale opravdu obdivuji lidi, kteří dokáží skládat Rubikovou kostku, protože to je něco, co jsem se chtěl vždycky sám naučit. Další kategorie takových hraček, nehraček, jsou víceméně střelné zbraně. Asi si říkáte, že střelné zbraně nejsou hračky, a s tím samozřejmě souhlasím. Ale v dětství jsme stříleli na terč ze vzduchovek nebo takzvaný vzduchový pušky. A je to taková puška, která není příliš nebezpečná, ale pořád je to střelná zbraň, takže musíte být opatrní. No a jako další bych zmínil třeba luk a střílení z luku na terč. To mě vždycky taky hodně bavilo. A řekl bych, že je to možná i zajímavější než střílení z té vzduchové pušky, protože je to těžší. Potřebujete se naučit, jak správně držet luk, jak ho napnout a jak vystřelit šíp tak, aby zasáhl terč. A opravdu udržet vlastně ten napnutý luk je docela fyzicky náročný. Takže to jsou takové další hračky, nehračky, ale je to něco, s čím jsem se docela často zabavil ve svém dětství. Pamatuju si, že například můj děda vždycky připravil pro mě takovou střelnici na chalupě a trénovali jsme takhle střelbu na terče. Další taková kategorie hraček, anebo spíše her, jsou karty. Vlastně klasické karty, jako třeba Prší, to je taková ta klasická hra.
Asi bych to pokud je neznáte, prší, tak bych to přirovnal k Uno. Pokud znáte Uno, tak to je víceméně to samé. A hraje se to vlastně s těma Mariášovýma kartama. A Mariáš tedy je další hra, která je v Čechách dost populární, nebo byla populární v dnešní době. Mám spíš takový pocit, že Mariáš hraje ta starší generace, jako třeba můj děda, ani ne můj strýc nebo táta. Myslím si, že i pro ně už je to docela zastaralá hra. Ale někteří lidi to pořád hrají. Vlastně mám i pár kamarádů, kteří umí hrát Mariáš a čas od času si ho zahrají, ale už to rozhodně není populární karetní hra. V dnešní době máme populární poker, takže poker je něco, co zná už skoro každý. A poker má takovou zvláštní, jak bych to řekl, takový zvláštní pozici v dnešní společnosti, protože je to víceméně jako gambling. Je to prostě hazardní hra, protože se dá hrát o peníze. Stejně tak jako Mariáš se hraje o peníze, tak i poker se hraje o peníze. No a my jako děti jsme tedy o peníze samozřejmě nehráli a hráli jsme jenom s žetony. Takže jsme si na začátku rozdělili žetony a potom jsme hráli tak dlouho, dokud někdo u toho stolu neměl všechny žetony na své straně. A pokud těm ostatním hráčům došly žetony, tak vypadly ze hry. Takže klasické karty. Dálo by se říct, že poker patří mezi ty klasické karty. Ale v dětství jsme si hráli i s jinými druhy karet. Měli jsme sběratelské karty a různé takové kouzlící karty, na kterých byl nějaký, dejme tomu, fantasy téma. Takže pokud znáte třeba karty, které se jmenují Magic the Gathering, tak to je jedna z těch nejpopulárnějších her, která má dosti složitá pravidla, ale je to hra, kterou hraje spoustu lidí. A v dnešní době dokonce existuje verze na počítači, takže pokud jste hráli třeba v dětství Magic, tak v dnešní době si je můžete zahrát alespoň přes internet. A mně to přijde jako dobrá možnost, dobrá příležitost oprášit tadyhle tu hru, protože potřebujete soupeře. A pokud jste jako já, doma třeba moje manželka neumí hrát Magic a nikdy to ani nechtěla hrát, takže bohužel ty papírové fyzické karty vytahovat ani nemusím, protože nemám s kým hrát. Ale když si to zapnu na počítači, tak můžu hrát s lidmi přes internet. Takže je to fajn, že vlastně tato adaptace těchto papírových kartiček do digitální podoby se docela zdařila a dá se to hrát proti cizím lidem, aniž bych musel mít doma někoho, kdo by byl se mnou to ochotný hrát. To mi ještě připomíná jednu karetní hru, která je v dnešní době dost populární a řekl bych, že to je asi jediná hra, kterou je manželka se mnou ochotná hrát. A to jsou Cards Against Humanity. V češtině jsou to karty proti lidskosti. Určitě jste o tom slyšeli a je to karetní hra pro dospělé. A hlavně z toho důvodu, že jsou tam často karty, které můžou obsahovat nějaký, dejme tomu, neslušný výrazy. A taky to vyžaduje vědět, vyžaduje to znalost určitých lidí nebo celebrit a tak dále, a nebo nějakých skutečností nebo událostí ve světě, abyste věděli, o čem ta karta vlastně hovoří. Takže a vlastně ta hra
spočívá v tom, že každý hráč dostane určitý počet karet a jsou to bílé karty. Myslím, že jsou bílé. Jsou bílé a černé karty. Jsou dva druhy karet. A na jedné té kartě je napsaná věta a jsou tam mezery. A hráči mají za úkol doplnit tu mezeru tím, co je napsané na té druhé kartě. Takže pokud máte v ruce pět různých karet a na každý je napsané třeba jedno slovo nebo slovní spojení a vy se snažíte vtipně doplnit to zadání tak, aby to ohromilo ostatní nebo aby to rozesmálo ostatní u stolu. No a vyhraje ten, kdo dokáže vymyslet nejvtipnější spojení a na konci hry vyhraje ten, který vlastně vyhrál nejvíce kol tadyhle toho skládání vtipných věd nebo nějakých frází. No a to by bylo asi teda pro dnešek všechno. Čas nám opět vypršel, ale myslím si, že tentokrát jsme se dostali tak nějak ke konci toho, co jsem měl v plánu. Samozřejmě ještě v dnešní době lidi hrajou hry na počítači, protože to je takový rychlý a ani k tomu vlastně nepotřebujete žádnou hračku. Můžete používat svůj telefon, který máte stejně všude sebou, takže pokud máte pár minut volného času, tak si třeba zapnete Tetris a nebo třeba nějakou křížovku nebo sudoku na telefonu. Takže to je takový krácení dlouhé chvíle. Ale já si myslím, že takovýhle volné chvíle jsou nejlepší pro studium jazyků a pokud máte třeba 10 minut volného času, tak místo hraní her na svém telefonu si pusťte například podcast, třeba si pusťte další díl Češtiny s Michalem a využijte ten čas trochu efektivně a budete mít i dobrý pocit, že něco děláte pro sebe a pro vaše vzdělání. Takže to je pro dnešek všechno, mějte se pěkně a já se na vás těším zase příště. Ahoj.